Zdarte děcka, dneska si povíme o tady tom malém prckovi DJI Mavic Mini Pro, DJI Mavic Mini 3 Pro. A možná si říkáte, že těch videí už o tom je tolik. Ono jste možná po něm trošku pokukovali, ale když jste zjistili, jaká je jeho cena, tak mám pro vás dobré zprávy. Mám hned několik důvodů, proč na něho úplně zapomenu. Takže jdeme na ně. Takže třeba tady. Tady. Já si srandu. Už když ho mám takhle v ruce, co je fakt jako škoda a mrzí mě to, je, že k tomu není žádný obal. Já jsem to vyřešil tak, že používám obal z Mavica Era 1, když jsem si ho trošičku upravil a vyřezal jsem si tam prostě trošičku víc místa na něho, ta chudáka tady, na Mavica Mini. Ale když se tak dívám, mám proti sobě hnedka baterku a s ní je docela problém. Ona totiž ztrácí kapacitu. No a teď nemyslím ale jako při letu. Samozřejmě, když letí, tak samozřejmě to ztrácí. Motory žerou, elektronika žere. Ale ona ztrácí kapacitu, když je v klidu. Typicky prostě víte, že o víkendu pojedete na výlet, tak si v pondělí začnete chystat věci, že jo? Jenže drona ne. Drona si musíte nechat až na pátek, protože pokud byste si ho nabili v pondělí, tak vám garantuju, až ho v sobotu někde vytáhnete z batohu, tak už bude mít prostě baterie poloviční kapacitu. DJI se brání tím, že je to vlastně automatická funkce, aby ty baterie chránila, takže oni se automaticky vybíjejí a co DJI jako znám, tak to dělalo vždycky, ale tady mi to přijde jako poněkud jako drastické, jako někdy bych řekl, že už druhý den a jsou jako na polovině. Klidně mi napište, jestli máte podobnou zkušenost někdo. Když zůstanu ještě u těch baterek, abyste se k té baterce dostali, jo, tak je potřeba toho drona jak kdyby rozdělat spíš a teprve se dostanete k těm packám, které vlastně tady umožňují tu baterku vytáhnout. Ono to nevypadá jako moc velký díl, ale když zjistíte, že tu baterku nejde nabít nijak jinak než z dronu, teda pokud nemáte Fly More Combo, kde je taková speciální konzole, tam napícháte 3 nebo 4 baterky asi, a oni se vám nabíjejí postupně, což je super věc, tak tady prostě, když máte víc baterek, já mám třeba 2 baterky, tak vždycky prostě musíte to vrazit do dronu, připojit drona, až se nabije, tak zase rozdělat drona, dát mu tam tu baterku novou, zase připojit. Tak to dřív jsme byli zvyklí, že prostě mám baterky na stole, jenom přihazuju třeba káblík, jo, což tady už prostě nejde. Co mi dost vadí je, že jsou tady čidla ze spodu, ze předu a ze zadu. Ale nejsou tady boční čidla. Já totiž dost jako, že třeba něco jako oblétám dokola a ty boční senzory by mi fakt pomohly. Už se mi to stává docela pravidlem, že se probudím někde ve větvích. Naštěstí jsem nezavadil, ale bylo to hodně blízko. Jako. Pak pak tady máme. Máme tady SD kartu, která se tam prostě strašně blbě dává. Jo, to je prostě, to je. No a pak bych ještě mohl zmínit pár nevýhod na ovladači. Mám v takovém pytli, protože standardně k tomu žádný jako obal není, aby se mu jako nic nestalo, takže to je on. Já mám teda tu verzi s tím displejem. Takže co je na tom naprv? No pořád prostě ty pacičky jsou tady nějak jako, že se tam musí šrubovat. To nechápu, tyjo. To nemohli už vymyslet nějaký způsob. Možná si říkáte prkotina s těma tyčinkama, ale uvědomte si, že jste prostě v přírodě. Kolikrát je prostě mokro, nedá se věci jako ani kam položit. Nedej bože, vám prostě je tam sněh, tyjo. To kdyby vám ta tyčinka spadla někde do sněhu, tyjo. Už ho nikdy nenajdete, tyjo. Takže se tam snažíte šmajchlovat někdy kolikrát, tyjo, drona takhle si hodíte pod rameno a ovládáš to takhle, se snažíte nějak jakože takhle vybalancovat jako ve dvou rukách, ať je to pořád všechno v suchu. Ať mi nikdo nevymluví, že to nejde vymyslet nějak líp, jako fakt. Tohle je prostě, to je hrůza. Další nevýhoda toho ovladače je, že tím, že má svůj vlastní systém, tak se docela dlouho startuje, jo? Protože když jste měli dřív mobil, tak už jste ho měli zapnutý, tohle se prostě musí nastartovat. A tohle se startuje díl jak dron. A když vydržíte až do konce videa, tak vám řeknu postup, jak to trošičku jako zefektivizovat, abyste mohli startovat co nejdřív. Další nevýhoda, mohli to udělat trošku jako ergonomičtější, je to taková jako, dá se tam ještě prostě uspořit, mohly ty rámečky být kolem toho slabší. Tak, jestli vás to odradilo a už si ho vlastně nechcete kupovat,
tak ideálně opuste video, protože teď budu mluvit o těch věcech, proč bych si ho koupil znova. A těch je teda podstatně víc. Takže já už teda mám v ruce ten ovladač, tak začnu prostě tím ovladačem. Já jsem si koupil variantu s tím displejem a já jsem z toho prostě nadšený. Ta doba toho startu se výrazně zrychlila, protože už nemusím prostě připojovat telefon, hledat telefonu aplikaci, různě to párovat. Prostě zapnu ovladač, dám tam ty palíčky, které se tam zrovna nedávají nejlíp a můžu letět de facto. To je prostě výdrž baterky tady v tom ovladači docela obstojná a jak jsem slyšel prostě Ali Ček si říká, tak on si tenhle ten ovladač nekoupil, protože má ovladač z Mavica 3 Pročka a tam je asi ten ovladač jako výrazně těžší. A určitě je to jako horší jakože na transport. Tenhle ten je docela jako lehoučký, až na to, že prostě k tomu není žádný obal a může se prostě poškodit, tak se prostě do batohu vleze relativně v pohodě a mám v batohu těžší věci než tohleto. A teď ještě, když se vrátím k tomu dronu, tak prostě jaký je to malý prcek, to je neskutečné, co z toho prostě lezou za kvalitní videa. Já si užívám i tu variantu toho, že teďkom se prostě ta kamerka jak kdyby dokáže naklonit na landscape, na portrait mod. Jo, to je prostě... Protože ne, vždycky člověk dělá prostě nějaké videjko na YouTube, kde potřebuje full screen, ale chce kamarádům ukázat nějaké prostě místo zajímavé, tak to hodíte prostě na ten portrétní mod, pak to hodíte do storyčka. Jejda, kolik jsem toho tak nalétal. Ideálně to teda dělám tak, že když letím tam, tak to mám vlastně na landscape, na plnou šířku a když letím zpátky, tak pospátku to teda ještě otočím na ten portrétní mod a můžu prostě takhle fungovat. Jo, jsme u toho, že se tam fakt blbě nasazuje. Když se ještě vrátím k té baterce, ono to vydrží papírově 30 minut ve vzduchu. To samozřejmě není úplně jako pravda. Vydrží to míň, ale když to srovnám, že jsem měl toho Era 1, který vydržel jako 15 minut, řekl bych, že spíš jako 12, tak to, co to vydrží tady na tuhle baterku, a kdybyste měli možnost si ho zkusit váhově, ona je prostě, to je nic. A když ten dron potom máte v ruce bez té baterky, tak to je prostě papír, tam jako prostě nic není. Já bych se ještě pozastavil u jedné věci, co se týče té kvality. Já si myslím, že je prostě super, ale na internetu byly nějaké dotazy. Jestli se to dá třeba používat jakože na svatbách, natáčení, prostě komerční natáčení svadeb. Já si myslím, že úplně v pohodě. Nevím, jak máte teda náročné klienty, ale ta kvalita je opravdu dobrá a pokud nebudete nebo nepotřebujete nějak extra zoomovat, že prostě to dvakrát zvětšíte, tam může cítit, že ta kvalita prostě trošku pokulhává. Ale jinak si myslím, že s tím uděláte tolik radosti na těch svadebních videích potom, že se vám to zaplatí 10x. A pokud se vás nepřesvědčí a říkáte si, že ještě třeba počkáte rok, že přijde něco lepšího, určitě přijde. Ale na druhou stranu v tomhletom balíčku je prostě úplně všechno a váží to 249 gramů. Já si nedovedu představit, jako, jak by třeba chtěli zvýšit dole, jo? Protože abyste tam dali prostě větší baterku, to znamená prostě musíte zvýšit tu váhu, takže tím jste limitovaní. Abyste tam dali prostě víc těch senzorů, což je taky prostě další váha. Je fakt otázka, jako jestli tohle to půjde jako nějak extra vylepšit. To je fakt to suzirav, s čím, jako samozřejmě může to být celé ještě menší a tím pádem by tam nasekali všechny čidla a tím pádem by nebyla potřeba tak, bo ze stejnou baterkou by byl potom větší dolet. Ale zase menší dron znamená, že ve větru a tak bude mít větší problémy a nemusí být tak univerzálně jak tenhle ten. No necháme se překvapit, co s čím na nás firma DJI přijde s nástupcem a kdy a za jak dlouho a kolik bude stát. Jestli nakonec ještě nebude třeba dvakrát drahší, jak to, co je teď. No víte, jaká je doba. A teď vám řeknu ten nejefektivnější způsob, jak prostě vystartovat s tím dronem co nejdřív a nezdržovat se věcma. Takže první bod, nastartujete ovladač. Jo? Teďkom ovladač odkládáte, jak jsem říkal, protože ten startuje jak dron. Teďkom začnete startovat drona. Jo? Takže
A máme čas ho prostě začít rozkládat a připravovat ho jako k letu. Jo? Ideálně, když máte pomocníka, tak toho drona předáte někomu jinému, aby mohl chystat drona. A vy jste tak měli čas prostě tam dát tady ty paličky, které se tam fakt dávají blbě. No a než se vám to povede, což já teda jako nestíhám těžce, tak dron už bude prostě připravený k letu jenom pro vás. A to je ten nejefektivnější způsob, jak s tím dronem vystartovat. Takže letu zdar! Tak se mějte. Doufám, že to video bude mít aspoň nějakou užitečnou hodnotu pro vás. A opravdu ne. Nedělám pro firmu DJI. Tak zdar.